Systém administrace zakázek Karlovarského kraje se změní. Hlavním důvodem je odbourání nedůležitých kroků, které celé řízení komplikovaly. V současné době drtivá většina zakázek, a teď mluvím hlavně o zakázkách, kde jediné hodnotící kritérium cena, přichází prostřednictvím elektronického nástroje EZAKu, kde vlastně se do toho nedá nějak vstoupit, nemůže tu zakázku nikdo nějak upravit, nemůže změnit datum příchodu té zakázky a tak dále. Tak komise, které jsme jmenovali a velmi pracně jsme je dávali dohromady, tak vlastně jenom, jenom konstatovali to, že přišly zakázky, že tahle cena je nejnižší a to se všechno pak předkládalo k dalšímu schvalování. Proto jsme navrhli radě že zakázky do 6 milionů korun, ústavních zakázek do 6 milionů korun, které jsou strukturované po určitých, po určitých, částech peněz, částkách peněz, nebudou mít hodnotící komisi, bude připravovat ten odpovědný odbor, který, který tu zakázku bude vypisovat, nebo to bude příspěvková organizace, a podle pravidel vlastně bude za to odpovědný buď ten příslušný vedoucí odboru příslušný šéf organizace. Pokud ta zakázka nebude soutěžena jen na nejnižší cenu, tak samozřejmě se bude znovu dávat dohromady nějaká komise a kritéria těch komisí jsme trošku pozměnili také. Zachováváme tam, že tam budou zastupitelé, ale, ale zase podle velikosti té zakázky je to určitý počet zastupitelů a určitý počet pracovníků daného odboru. Další změnou má být inflační doložka. Tento nástroj má garantovat firmám krytí rizika prudkého nárůstu cen během realizace zakázky. Tím neporušíme zákon o zadávání veřejných zakázek. Firmy budou mít daleko větší jistotu, že na té zakázce neprodělají a kraj bude mít jistotu v tom, že ty ceny, které, se kterými firmy soutěží, jsou opravdu reálné ceny za ty stavební práce a ne, že tam schovávají nějakou rezervu. Kraj ročně administruje stovky zakázek, kterých se nová pravidla budou týkat. Kraj připravil u zakázek o velmi malém objemu, například u kancelářských potřeb, takzvaný nákupní dynamický systém. V něm jsou registrovány firmy, které budou reagovat na jednotlivé drobné zakázky. Větší konkurence by měla přinést lepší cenové podmínky nejen pro kraj samotný, ale také pro organizace krajem zřizované.